Tak dobrý den všem, já jsem Ondřej Šoupal a provázím vás dnešním programem konference Open Alt. Nyní máme na programu třetí přednášku a její téma nám přednese Ondřej Caletka, a bude to USB v průběhu věků. Ondřej, tímto vám předávám slovo a můžete začít svoji prezentaci. Děkuji moc. Dobrý den, já jsem Ondřej Caletka, pracuji ve sdružení RIPE NCC a taky částečně ve sdružení CESnet. Oboje jsou asociace, první je asociace internetových poskytovatelů v rámci Evropy a Blízkého východu, to druhé je asociace českých veřejných vysokých škol a Akademie věd. Ale v téhle přednášce se ani tak nebudu věnovat tomu, o čem, jako, co se týká přímo mé práce, spíš jsem si našel takové zajímavé téma, o kterém vlastně všichni předpokládám vědí, co je USB, protože je to něco, co už tady s námi je asi 25 let a co už se tedy běžně používá pro připojování v podstatě nejrůznějších periferií k osobním počítačům. No a já jsem se rozhodl, už je to taková jako moje dlouhodobý plán, tohleto jako se tím trochu víc zabývat a snažit se nějakým způsobem jako obsáhnout, co teda všecko té USB nabízí, jaké jsou tam zákonitosti, co funguje, co nefunguje, co fungovat může, co fungovat nemůže a tak. A na základě toho jsem si připravil takovou průřezovou přednášku, která vlastně se týká jak té historie, tak té současnosti, tak té budoucnosti. S tím, že budeme postupně, je to všechno jen takové, budeme klouzat po povrchu. Věřím, že spoustu těch věcí, kterou tady budu říkat, tak znáte moc dobře, ale na druhou stranu ze svých zkušeností s diskuzemi s jinými lidmi jsem zjistil, že spousta lidí, které je pro mě absolutně zřejmá, tak pro ostatní lidi nemusí být, takže proto jsem se rozhodl i tuhle tu přednášku připravit. Takže o čem se budeme bavit, tak na začátku bych chtěl říct něco málo o historii. Schválně připravte se, jestli jste u chatu, tak si připravte chat, protože zkusím vám položit otázku hned na dalším snímku. Pak se teda USB v těch vlastně prvních začátcích. Rozhodl jsem se, že začneme úplně od začátku, ale začneme od verze 2.0, kteráž to je vlastně poměrně pokročila, ale pořád ještě v sobě nese vlastně plnou historii. A budeme pokračovat dál, pak se budu hodně věnovat tématu, které je hodně oblíbené mezi bastýři, což je vlastně napájení pomocí USB, že nás vlastně vůbec nezajímá ten protokol, ale zajímá nás těch 5 voltů, které tam jsou, tak se můžeme trošku o tomhle tom pobavit. No a nakonec jsem si vzal konektor USB typu C, což je věc, která na jednu stranu vypadá jako jenom nový konektor, a na druhou stranu bude vidět, že to je vlastně úplně kompletně celá nová filozofie. Tak to je zhruba tak, co se teďka v těch 40 minutách následujících pokusím pokrýt a bude to teda hodně z rychlíku. Tak, když jdeme na tu historii, tak první, co je, proč to tady vlastně uvádím? Tohle je takový jako pro zasmání, že ano, kdo nezná historii, je donucený opakovat a kdo ji zapomene smazat, tak je donucený vysvětlovat. V každém případě já chci tady říct to, že speciálně s nástupem konektoru typu C je na něj spousta, jak si řekl bych, spousta stížností a ty stížnosti jsou většinou založeny na něčem, co je, že tomu vytýkáno vlastně něco, co už vlastně v USB dřív bylo a ukázalo se jako nefunkční. Jo, takže vlastně, když to vezmeme v kontextu, tak vlastně ten konektor typu C, o kterém budu mluvit na konci, tak je vlastně evolucí toho, co už bylo a těch slepých cestiček, které se ukázaly, že nejsou úplně tak jako funkční, jak by mohly být. Takže když se podíváme na začátek, tady je ta první kvízová otázka. Mám tady obrázek takového obyčejného konektoru a teď by mě zajímalo, jestli můžete rychle napsat do chatu, jestli si myslíte, že je správně A, B nebo C. Všichni říkají myš, výborně, takže všichni myslí A, D, asi by šlo i C, výborně, jasně, joystick, všechno, no, myslím, že první správná odpověď je od Emila, který říká všechno, protože to je právě pointa tohoto vtipu. Tímhle konektorem se skutečně připojovala myš u
U PCček se tím připojovala myš velice běžně. U starších počítačů, jako byly 8-bity, různé Atari, Commodore a tak, tak tam se tím připojovala joystick. Ještě, aby to bylo vtipné, tak ty joysticky mezi různými výrobci počítačů měly různé zapojení, přestože byly jako stejné po hardwareové funkci. Myš ostatně se do Amigy zapojovala taky tímhle konektorem, ale fungovala úplně jinak než ta myš pro PCčka, takže nebyly vzájemně kompatibilní. Monitory se taky připojovaly tímhle konektorem. Můžete říct, že třeba VGAčko má třířadý konektor, ale předchozí generace monitorů, to znamená EGA, CGA, používaly přesně tenhle konektor. A počítačová síť, pokud jste někdy viděli Token Ring, tak Token Ring má taky přesně tenhle ten konektor jako jednu z variant. To znamená, že všechny čtyři varianty jsou správně. Ano, ten konektor se skutečně správně jmenuje DE9. DE je velikost té schránky a 9 znamená 9 pinů. Takže třeba DE15 je to, co dneska označujeme jako VGA. Proč o tom mluvím? Protože tohle je ten svět, do kterého vlastně to USB přišlo. Před USBčkem měli počítače specializovaná jednoučelová rozhraní. Bylo tam speciální port na připojení klávesnice, jiný port na tiskárnu, jiný port na gameport, neboli pro připojení joysticku a jiný port, který se jmenoval, ten byl teda tak trošku univerzální, to byl ten DE9, tomu se většinou říkalo sériový port. A v podstatě do dneška, jako je to ještě jedna věc, která z té historie trochu přežívá, protože tenhle sériový port sice uměl přenášet sériové data teoreticky obecně, ale prakticky se používal k připojení myši, připojení modemu a případně dalších nějakých periferií. V každém případě všechny tyhle konektory měly, všechny tyhle porty měly univerzální konektory, které už předtím existovaly. Takže třeba německé konektory DIN, DIN znamená Deutsch, sam něco norma, to byly ty kulaté konektory, kterým se u nás říkalo třeba pětikolík a které se u nás běžně používaly pro propojování nízkofrekvenčních signálů, když jste chtěli nahrávat z rádia na magnetofon, tak se to propojili kabelem z pětikolíky na obou koncích. Ten se používal na připojení klávesnice, menší, potom kulatý u standardu PS2 na myš, případně pak i ta klávesnice byla menší. No a pak ty konektory DSUB, což jsou konektory, které vlastně firma Canon vyvinula někde v 50. letech, první konektory z roku 52, takže hodně dávno ještě před počítači, které se v různých velikostech, různých šířkách prostě začaly používat pro všechny možné účely. No, což z toho logicky vede, že samozřejmě tady je krásná ukázka vzadu, to je nějaký mem, kde vidíte vlastně, že se dalo vlastně pomocí redukcí redukovat cokoliv na cokoliv. Samozřejmě tohle to je nefunkční absolutně, jo, to je prostě vůbec nedává smysl z hlediska elektrického zapojení, jenom je prostě vidět, že vlastně ty konektory byly do jisté míry univerzální a vůbec nebylo jisté, že když něco zapojíte, že to bude fungovat, dokonce ani nebylo jisté, že když něco zapojíte, že to neschoří, protože ty konektory, jak jsem říkal, byly univerzální a mohlo se klidně stát, že tam byly nějaké napěťové úrovně, napěťové, které vůbec neodpovídaly tomu, co ta druhá strana na tom stejném konektoru očekávala. Takže třeba pokud jste zapojili, já nevím, nenapadá mě zrovna nic, ale určitě se daly najít způsoby, jak něco nechat schořet. Třeba tiskárnu, když zapojíte přes měnič pohlaví do sériového portu o velikosti DB25, tak to asi nebude fungovat. No a taky to celé bylo vymyšleno na zapojování ve vypnutém stavu, nebylo podporováno zapojování za zapnutého stavu, což bylo, dřív to nevadilo, dneska už je běžné, že vlastně počítač nevypínáme kvůli tomu, abychom k němu něco připojili. No a teď teda přichází to USB. Tak a to USB vlastně, když to přeložíme ten název, tak bychom to mohli přeložit jako univerzální sériová sběrnice. K tomu pojmu sběrnice se ještě dostaneme. Je to teda univerzální rozhraní připojování periferií k počítačům, tak to je vymyšleno. Chtělo s tímhletím udělat přítrž, takže vymysleli nové exkluzivní konektory čistě jenom proto. To znamená, konektor, kterým se zapojuje USB, předtím vůbec neexistoval a začal existovat až s tím USB. Je to celé navržené pro zapojování za provozu, to znamená, že je tam vyřešeno to, například, aby se nejdřív zapojila zem a napájení a pak teprve data, protože kdo jste si někdy hráli s logickými obvody, tak velice častá chyba při zapojování logických obvodů je, že zapomenete zapnout napájení. A bohužel ta nepříjemnost na téhleté chybě je, že integrovaný obvod i s nezapojeným napájením nějak funguje. Není to tak, že by to vůbec nefungovalo, ono to funguje, ale funguje to jinak, než očekáváte a dá hodně práce, aspoň těm začátečníkům, zjistit, proč to vlastně teda nefunguje, jo? Když jenom jste zapomněli zapojit napájení. Je to úplně nejčastější chyba, protože
v těch schématech logických obvodů se obvykle napájení nekreslí, takže vy zapojíte všechno podle schématu, zapomenete zapojit napájení. No a tohle je problém při tom hot pluggingu, takže když tady trochu předběhnu a ukážu vám třeba YubiKey, zkusím se podívat, tak vidíte, že ty prostřední dva kontakty jsou trošku vykouslé a ten důvod je přesně ten hot plugging, to znamená, že nejdřív se zapojí ty krajní, což je napájení, a teprve potom, co jsou zapojené, tak se zapojí ty prostřední, což jsou data. Je to hodně velký důraz se v USB klade na eliminaci nebezpečných zapojení. To znamená, ať zapojíte jakékoliv USB kamkoliv, tedy pokud se budeme držet toho, co je v souladu s normami, tak prostě nedojde k tomu, že by něco schořelo. Může se stát, že něco nefunguje, ale i tohleto, jako i ta nefunkčnost, je do velké míry eliminovaná tím, jak je to navrženo, aspoň teda, nebo spíš byla, bychom řekli. A rozhodně, co je taková nová killer feature, taková, která možná až předšila jako očekávání těch tvůrců, tak je to, že v tom rozhraní je napájení. Což je velká novinka, protože když se vrátíme k té sériové myši, tak ta sériová myš sice nepotřebovala žádný zdroj, ale fungovala jenom tak, že vlastně kradla logický signál z toho sériového portu a ten používala k tomu, aby z něj žila, protože měla malou spotřebu, jak jí to stačilo, takže vlastně využívala toho, že logická nula v RS232 je 12 V s nějakým proudovým omezením 20 mA a tohle to jim stačilo k tomu, aby ta myš jako z toho žila. Ale to samozřejmě je řešení, které úplně neškáluje. No a je to navržené, aby to bylo rozšířitelné, aby to bylo ekonomické, to znamená, že na straně počítače ta implementace je do velké míry softwarová, ten hardwareový řadič dělá jenom ty velice nezbytné věci, ale vlastně všecko nad tím je pak jako postavené v softwaru, takže se to dá snadno aktualizovat. A naopak ty periferie jsou navržené tak, aby aspoň ty jednoduché periferie mohly být vyráběny jako jednoduché řadiče, to znamená integrované obvody, které vlastně se dají jednou navrhnout a pak už jenom vyrábět masově s minimálními náklady. Tak, teď se zastavím u toho pojmu sběrnice. Když si tohle je totiž taková věc, která úplně jako kazí představy o topologiích v pro lidi. Protože když se řekne sběrnice, tak by si každý měl představit to, co je tady vpravo. Jo, prostě sběrnice je nějaký kabel, do kterého jsou připojena všechna zařízení. Jo? Ovšem, když nahlédne tohle specifikace toho USB, tak v obrázku 4.1 Boost Topology vidíte, že to je vlastně nějaká takováhle pyramida. Oni tomu oficiálně říkají vrstvená hvězda. Mohli bychom tomu taky říct strom. To znamená, že rozhodně to má k tomuhletomu obrázku té sběrnice hodně daleko a vlastně říká se, že teda jako ta sběrnice je logická topologie. A tomu se dá částečně věřit, protože samozřejmě všechny ty zařízení, která jsou takhle napojená, tak sdílí, řekněme, jedno pásmo od toho hostitele, a ten je tady nahoře v tom vrcholu té pyramidy, a zároveň taky sdílí, i jako do jisté míry vlastně poslouchají ten cizí provoz, nebo teoreticky mohou, oni to nedělají, protože to nepotřebují, ale teoreticky mohou. Jak jsem říkal, je to teda vrstvená hvězda. Ta topologie má poměrně pevná pravidla, to znamená, vždycky tam je jenom jeden hostitel, ten to celé řídí, je nahoře v tom vrcholu toho stromu, pak tam může být až 127 zařízení a ty zařízení, to je jako terminus technicus zařízení, tak se dělí ještě na dvě podskupiny a to jsou huby. Hub je zařízení, které umí připojit další zařízení a druhá je funkce, neboli periferie, to je prostě to zařízení, které chceme připojit. No a kromě toho ještě existují složená zařízení, což jsou zařízení, která jsou sice jako jedna krabička, ale uvnitř ve skutečnosti je hub a v tom hubu je připojeno několik funkcí, takže to je vlastně jedno zařízení. No a ty huby mohou být nejvíce 4 za sebou a celý ten přenos je vlastně poloduplexní, to znamená vysílá v jednu chvíli vždycky jeden a celé to řídí hostitel. To znamená, žádné z těch zařízení nemůže samo vysílat, vždycky musí čekat, až se hostitel zeptá. Tohle vede k tomu, že třeba není tam úplně jako, není dobrý nápad přes USB se snažit přijímat něco, co je závislé na přesném časování, protože když se vám snaží jako v určitý čas nějaké zařízení doručit nějakou zprávu, tak ono jenom drží v bufferu a čeká, až ji ten hostitel osloví a zeptá se, jestli má něco k odeslání. A tohle samozřejmě přijde za nějaký neznámý čas, takže tam je poměrně velká nejistota. Jo? Ten čas je u toho pomalého USB 1000 Hz, to znamená 1 milisekunda. Takže 1 milisekunda nejistota jako je úplně v pohodě. To znamená, že
posílat jako vteřinové impulzy přesného času po USB úplně nedává smysl. Jak vypadá ten hardware? Už jsem o tom trochu mluvil, jsou to teda 4 dráty, je tam zem, je tam napájení, kterému se říká VBUS a v zásadě platí, nebo hodně dlouho platilo, že VBUS je 5 V, uvidíme, že to pak přestalo být trochu pravda a pak je tam ten jeden kroucený datový pár, přes který vlastně běhá ten provoz, D plus, D minus, to znamená to diferenciální přenos podobně jako třeba v Ethernetu nebo ve linkách typu RS485. Ty kabely jsou zajímavé tím, že mají vlastně různé druhy konektorů, že nejenom, že navrhli jeden druh konektoru, ale oni dokonce navrhli dva druhy konektorů. Jeden konektor se jmenuje typ A, je to ten nejznámější obdélníkový, tady vlastně na tom obrázku ten třetí. A to je takzvaný downstream facing port. To znamená, to je port, který vlastně v tom stromu, když se vrátíme k tomu stromu, tak představuje port, který směřuje od vrcholu toho té pyramidy směrem dolů, to znamená směrem k těm zařízením od hostitele, nebo směrem od hubu k dalšímu zařízení. Proti tomu na straně zařízení je takovýhle čtvercový konektor, nebo čtvercový s nějakým lichoběžníkovým vrškem, a to je konektor typu B a to je zase upstream facing port. A každý kabel má na jednom konci A a na druhém konci B. To znamená, i když to dáte zapojit vaší babičce nebo komukoliv, tak prostě jednoduše tohle to je věc, kterou se vlastně trénují malé děti na takových těch hračkách s těma dírama a s těma velkýma předmětama trojúhelníkovýma, tak vlastně jednoduše najdou, který konec kam zapojit. Ty kabely mají maximální délku asi 5 metrů v té základní rychlosti USB 2.0 a ještě existuje něco, čemu se ta norma říká captive kabel, což znamená, že v podstatě to je kabel, který napevno drží v zařízení. Typicky třeba v myši obvykle máte jenom ten konektor typu A a konektor typu B na myši není. Proč to tak je? Řeknu hned v zápětí. Jestli se nám našli ten slide, je to proto, že vlastně přenosové rychlosti, které jsou v USB 2.0, tak jsou následující. Ta nejpomalejší se jmenuje low speed a je do jisté míry omezená a je právě pro připojení těch úplně nejjednodušších zařízení, jako je třeba myš nebo klávesnice. A vyznačuje se tím, že vlastně je to 1,5 megabitu a ten kabel nemusí být ani stíněný, ani kroucený, to znamená, že používá se tam opravdu úplně nejobyčejnější kabel, nebo může se používat. A proto ten kabel by měl být vždycky captive, to znamená, neměl by tam být konektor B, aby bylo jisté, že prostě konektorem B, protože ten kabel nemusí být schopen přenést vyšší rychlost. Takže konektor B by tam neměl být, ten kabel by měl být vždycky napevno v zařízení, nebo případně s nějakým proprietárním konektorem, který není součástí USB. No a taky je tam omezení maximální délky kabelu, už to není těch 5 metrů, je to asi 2 nebo 3 metry. A to je z toho důvodu, že vlastně ty USB transakce mají nějaký omezený časový limit a tady ta rychlost je tak pomalá, že vlastně přes ten dlouhý kabel by to ani v tom časovém limitu nestihla přijít ta odpověď. Základní rychlost toho USB, toho prvního, je full speed, proto jako plná rychlost, to je 12 megabitů za vteřinu. Tohle je rychlost, kterou běžně používají taková ta nenáročná zařízení, jako třeba zvukové karty, jo, čtečky paměťových karet, ne, paměťových ne, ale smart karet, pardon, a podobná, řekněme, běžná zařízení, která nepotřebují nic extra. No a tohle bylo vlastně to největší, co bylo v USB 1.1, zároveň to je rychlost, kterou vlastně každé zařízení musí podporovat na USB, protože je tam nějaká možnost zpětné interoperability, kdy vlastně i nové zařízení, které má rychlost USB 2.0, tak je schopné fungovat v nějakém omezeném provozu v tom USB 1. USB 2.0 přineslo high speed, to znamená další rychlost 480 megabitů, ve své době to byla jako neskutečná rychlost, protože tehdy byl jako Ethernet třeba 100 megabitový, takže to bylo vlastně 4x rychlejší. Bylo to někdy kolem roku 2000, já nevím, reálně 2004-2005, to bylo už jako běžně dostupné, předtím se to objevovalo jako, jenom jako něco, o čem se psalo. USB 2.0 je zajímavé v tom, že přestože to je vlastně rychlost, která je řádově jiná proti těm 12 megabitům, se používají v podstatě stejné kabely, respektive ty kabely byly jako nově certifikovány a některé nevyhovovaly, ale dá se říct, že většina z nich ano.
Na druhou stranu ten protokol už se upravil, zatímco předtím se vlastně při těch malých rychlostech se dá zanedbat to, že ten kabel je nějak dlouhý a že nějakou dobu trvá, než ten signál tam jde, tak už to, u té high speed už to nejde, takže tam se trošku měnily napěťové úrovně a ta linka je trošku impedančně přizpůsobená jinak, ale v zásadě nás to nemusí zajímat, v podstatě už je to dávno, kdy byly kabely, které by nefungovaly s USB 2.0 a dneska všechny kabely, které jsou, tak musí s tou rychlost high speed podporovat. Takže tohle je vlastně taková ta jednoduchá evoluce toho původního rozhraní. Když se podíváme dál, tak jak jsem říkal, ta jedna z těch zájmů toho, proč jak USB bylo navrženo, je eliminovat nefunkční a hlavně teda ty nebezpečná zapojení. Takže proč to, co z toho, co je, čím je to dosaženo? No tak především jsou to ty orientované kabely. Máte kabel s koncem A a koncem B. To znamená, že se vám nemůže povést třeba vzít kabel, zapojit ho z jedné strany do počítače a z druhé strany taky do počítače. Nebo do druhého počítače, protože byste tím vlastně způsobili zkrat, protože byste propojili napájení, vlastně napájení dvou počítačů, protože ty hostitelé poskytují napájení do té sběrnice. Nebo do toho, já nebudu tomu říkat sběrnice, protože to není sběrnice, je to prostě rozhraní. A naopak ty konektory B vlastně odebírají proud, takže vlastně tím, že máte na jednom konci kabelu A a na druhém konci B, tak je vždycky pevně dané, kdo bude ten proud poskytovat, tak kdo ho bude odebírat a vlastně i když se budete snažit, tak to nemůžete zapojit špatně. Ty konektory jsou tak výrazně odlišné, že vlastně to poznáte na první pohled. No a hlavně ta specifikace vlastně zakazuje spoustu kabelů. Zakazuje například USB prodlužovačky, to znamená kabel, který by měl na jednom konci konektor typu A a na druhém konci zásuvku pro konektor typu A. Protože takovýhle kabel vlastně vy můžete jednoduše řetězit, můžete tím přetáhnout největší možnou délku toho kabelu, protože prostě zřetězíte víc prodlužovaček do sebe. Zároveň tam jsou i nějaké standardy pro úbytek napětí, to znamená, čím delší ten kabel je, tím větší musí mít průřez těch vodičů, aby na konci bylo ještě dostatečně silné napájení a tohle vy s prodlužovačkou taky nejste schopni zajistit. Takže prodlužovačky jsou zakázané. A to samozřejmě to, že to jsou zakázané, neznamená, že se neexistují. Jo? Prostě jedna věc je, co se píše v normě, a druhá věc je, co chce trh. A když to chce trh, tak se najde výrobce, kterému nevadí, že to norma zakazuje explicitně a prostě vyrobí to. Stejně tak jsou zakázané kabely se stejným typem konektoru na obou koncích. To znamená kabel, který by měl A a na druhém konci taky A. Protože s tím byste mohli, za prvé to nedává smysl takovéhle zapojení a za druhé tím můžete i něco pěkně jako poničit, když propojíte dva hostitele spolu. Bohužel taky jsou výrobci speciálně co se týče HDMI grabberů z nějakého důvodu tyhle zařízení jsou specifické tím, že prostě přestože jsou to zařízení jakožto funkce, tak mají na sobě konektor typu A z nějakého důvodu, který já vůbec nedokážu pochopit. A jsou to jenom tyhle ty a dělají to jako více výrobců, nevím proč. No a další věc, která je zakázaná, jak jsem říkal, je, že pro nízkou rychlost kabely, které nejsou kroucené, nejsou stíněné, tak nemůžou mít na sobě konektor B, protože byste tím mohli zapojit zařízení, které by potřebovalo větší rychlost a tím pádem nefungovalo. Tohle se docela dodržuje. Tak. Co lidi hodně jako na USB nemají rádi, tak tvrdí, že prostě USB je špatné v tom, že ten konektor musíte zapojovat navíckrát, protože se prostě vždycky, respektive tady v tomhle tom je napsané, že ten konektor má vlastně horní polohu, spodní polohu a pak má super polohu a vlastně ten konektor zůstane v super poloze, dokud se na něj nepodíváte a pak, až se na něj podíváte, tak ho teprve konečně můžete zapojit. No, já jsem s tím osobně nikdy neměl takový problém, ale chápu, že jsou lidi, kteří jako nevnímají takové věci, jako že ten konektor má na jedné straně nějaké logo, které je takhle, tohle je vlastně, já jsem tady hledal doma, jsem našel jeden konektor, který opravdu odpovídá tomu, co je napsáno v tém standardu, to znamená, že na horní straně v drážce je vyražena ta ikona USB a že poskytuje hmatovou odezvu pro snadné zapojování konektoru s tím, že prostě takže po hmatu najdete tuhle ikonu a ta ikona by měla být vidět, když to zapojuje, to znamená, že měla by být nahoře v tom konektoru. Samozřejmě opět, co je jedna věc, co je napsáno v normě a druhá věc, co výrobci dělají, takže mám tady spoustu konektorů, které buď to nemají ikonu, nebo ji nemají hmatově detekovatelnou, nebo ji mají na obou stranách, to je úplně největší peklo. No a pak jsou samozřejmě zásuvky, které mají třeba, které jsou postaveny obráceně. Jo. Takže prostě bohužel, ač to teda v té normě se snažili ten problém toho, že ten konektor je jednostranný nějak vyřešit, tak
zase realita ukázala, že tohle řešení úplně nestačí. USB on the go, to je další věc, která vlastně v USB rozšířila a porušila to paradigma toho jednoduchého stromu, který jsme viděli na začátku, kde vlastně máme jedno hostitele nahoře a pak přes nějaké huby připojeme až k těm funkcím. Protože USB on the go se objevily vlastně třeba s prvními mobilními telefony, v podstatě tam se dá říct, že to je vlastně první věc, kde mobilní telefon jednak standardně funguje jako USB zařízení, vy ho připojíte k počítači a on je jako periferie, můžete do něj přenášet data nebo z něj přenášet data a tak podobně. No ale jednak, když jste na cestách on the go, tak by se vám hodilo třeba naopak k tomu telefonu připojit flešku a stáhnout z flešky data do vnitřního úložiště. A v tu chvíli to znamená, že vlastně to zařízení, které dřív bylo zařízení, tak by se mělo začít chovat jako hostitel. No a on the go je standard, který vlastně tohleto rozšiřuje a umožňuje to, že zařízení se za určitých okolností začne chovat jako hostitel. Jak to pozná je tak, že vlastně v tom standardu byly konektory mikro A, mikro B a mikro a mini B. Mini B už je dneska zastaralý. A z nich se vlastně stalo jenom v podstatě takovou jednoduchou úpravou konektor mikro AB. To znamená, ten konektor naštěstí byl navržen tak, že tam měl o jeden kontakt víc a ten jeden kontakt se u normálního použití prostě nechával viset ve vzduchu. Ale když tam zapojíte do toho konektoru kabel, který tenhle ten kontakt připojí na zem, tak se vlastně ten port otočí svoji funkci a stane se z něj port hostitele. Ten hostitel má omezené funkce, to znamená, není to úplně plnohodnotný hostitel, ale na druhou stranu, jako pro to běžné použití, občasné použití na cestách, to vždycky bylo dostačující. Co se hodně změnilo v tomhle tom je vlastně nástup Raspberry Pi, protože jestli jste někdy zkoumali, jak Raspberry Pi funguje, tak speciálně ty starší generace před verzí 4, tak vlastně měli právě jenom jeden řadič USB v tom systému on chip. A ten řadič byl právě typu zařízení s podporou on the go, ale oni, protože vlastně Raspberry není periférie, ale je to vlastně primárně počítač, hostitel, tak vlastně oni to znásilnili a tu funkci on the go používají úplně masově jako vlastně hlavní rozhraní pro spojení s světem, protože je na to připojený hub a je na to připojený ethernetový adapter a vlastně často se na to připojuje třeba Wi-Fi karta, takže vlastně v podstatě veškerá komunikace se světem probíhá přes tohleto OTG rozhraní, takže oni už taky udělali, lidé od Raspberry Pi udělali ohromný vývoj, co se týče kvality implementace toho on-the-go ovladače pro ten konkrétní hardware. No, ale problém je, že v tu chvíli se nám vlastně rozbilo to, který konektor je který, protože vlastně najednou zařízení s konektorem, který vypadá jako mikro B, se chová jako zařízení, které by mělo mít A, takže musí mít nějakou redukci. Tak, letem světem, když se podíváme na software. Softwarově ta sběrnice, to rozhraní má, je poměrně jako zase chytré proti tomu, co bývalo dřív. To znamená, ta sběrnice má nějaké adresy, já budu pořád říkat sběrnice, protože to je asi, toho se nezbavím, a ty adresy se automaticky přidělují při zapojení zařízení, kdy probíhá něco, čemu se říká enumerace, to znamená, že vlastně naváže ten počítač, ten hostitel naváže spojení s tím zařízením a vyčítá z deskriptorů, co to zařízení je zač a co umí a taky mu přidělí nějakou adresu, to zařízení odsouhlasí a pak už s ním následně komunikuje. Pro uživatele z pohledu softwaru, který třeba přistupuje, když budete chtít komunikovat s USB, tak je tohle transparentní, vy prostě zjistíte od operačního systému, jestli vám objevilo nějaké zařízení, to zařízení má nějaké endpointy a vy do těch endpointů prostě posíláte data. A jakým způsobem si data posílají, tak v podstatě jako je už vyřešeno za vás, což je pěkné, to mají programátoři rádi. Taky, co USB zavedlo, jsou třídy generických zařízení, to znamená, že není nutné mít ovladač pro každé konkrétní zařízení, ale je spousta generických zařízení, které prostě jsou vlastně všechny stejné a dají se vyřešit generickým ovladačem. Nejběžnější jsou klávesnice a myši, ten standard HID, Human Interface, bloková zařízení, všechny ty flešky, že jo, pamatuju ještě Windows 95, tuším, nebo 8, kde se pro každou flešku musel instalovat speciální ovladač, to by se dneska vůbec nedokázalo představit. Webkamerky a frame grabbery, taky vlastně USB video class funguje v podstatě bez nějakých velkých problémů genericky, takže nemusíte schánět ovladač pro každou webkameru. Audio, stejně tak. Communications, to je zajímavé, to jsou síťové karty, modemy, nebo třeba tethering USB z Androida taky funguje vlastně automaticky, pokud tam je ovladač na to.
No a posledně taky čtečky karet USB, co se dneska hodí třeba s těmi občanky a tak, e-občanka a podobně. No a jinak ty zařízení se identifikují, kromě toho mají podobně jako PCI karty, vendor ID a product ID, což je to vlastně to základní číslo, na které se pak navěsí ten příslušný ovladač, pokud to není generické zařízení. No a co je zajímavé třeba pro programátory, tak je, že existuje knihovna, která se jmenuje libUSB, a ta umí, je multiplatformní a na Linuxu používá vlastně přístup přes speciální soubory v cestě DevBoxUSB, kde vlastně pro každou sběrnici a každé zařízení se vlastně vytvoří speciální soubor a do tohohle souboru, pokud máte příslušná oprávnění, tak můžete číst a zapisovat a tím vlastně přímo komunikujete s tím daným USB zařízením. Spousta zařízení nemá ovladač vůbec v jádře Linuxovém, ale má ovladač pouze v uživatelském prostoru. Typicky třeba PGP karty, tyhle ty tokeny, jak jsem tady ukazoval, třeba YubiKey, jo, nebo tyhle ty U2F, nebo když se podíváme, tady vlastně, že jo, moje ID teďka má takovou akci, že se můžete nechat ověřit a dostanete od nich takovýhle token, tak tenhle token konkrétně třeba má spoustu problémů se starším Linuxem, protože je mladší než ta distribuce, no a důsledkem toho je, že v UDEVu nejsou správná pravidla na to, aby ta zařízení v DevBus USB, kterými prohlížeč komunikuje s tím zařízením, když dělá tu autentizaci, tak tyhle ty pravidla tam nejsou nastavená, takže to zařízení není čitelné pro uživatele, protože samozřejmě by bylo nebezpečné, aby všechny zařízení byla otevřená pro všechny, protože tam můžete vlastně narušit jakoukoliv USB komunikaci. No a to je ten důvod, proč jako je potřeba do těch pravidel sáhnout a opravit to. Taky to využívá třeba VirtualBox, když chcete do virtuálního zařízení připojit vlastně USB, tak se to dělá přesně tak, že vlastně on, ten VirtualBox sahá na to konkrétní zařízení a proto byste měli nejdřív odpojit ten ovladač, který je v tom hostitelském Linuxu, aby se vlastně tyhle dva spolu neprali. Já musím zase trošku zrychlit, koukám, že jsem se moc zapovídal. USB 3. Co je novinka USB 3, která je zásadní, je rychlost Super Speed, což je vlastně ještě zase ořád víc, je to 5 gigabitů v té první verzi a funguje to tak, že teda už ten stávající kabel už se k tomu použít nedal, navíc by tam byla spousta problémů s tím, že některé kabely by šly, některé nešly, takže co vymysleli bylo, že se přidali dvě nové linky, takže navíc ten přenos je nově duplexní, to znamená tam i zpátky zároveň a omezila se maximální délka kabelu. A vymyslelo se to tak, že ty zásuvky typu A jsou zpětně kompatibilní, poznáte je tak, že by měly být modré, ale zase nemůžete tomu věřit, protože Číňani, když vědí, že lidi mají radši modré, tak vyrábí modré zásuvky úplně na všechno, i když nejsou podporou Super Speed. Můžete do nich zapojit i ty starší a funguje to. Zajímavé na tom taky je, že zatímco to USB 2.0 podporovalo v podstatě zpětně kompatibilně všecko až k té nejpomalejší rychlosti, tak to USB 3 tyhle ty specializované linky používá pouze pro tu rychlost Super Speed a všechny pomalejší věci jedou stále potom USB 2, které je vlastně součástí toho USB 3. Takže v tom kabelu, kromě těch dvou vysokorychlostních linek pro Super Speed, jsou ještě ta jedna linka pro to USB 2.0 a tím pádem, i když máte někde spoj USB 3 a zatím zapojíte zařízení USB 2, všechny zařízení USB 2 sdílí tu původní rychlost 480 megabitů. Nepomůžete si tím, že byste třeba dvě USB 2 zařízení jako zapojili a měli plnou výkon, protože byste zapojili do hubu, který je připojený přes trojku, protože tak to nefunguje. No, pak se to rozšířilo na 10 gigabitů a pak se to ještě rozšířilo dvojnásobně v USB 3.2, když je K, je počet linek, že vlastně kromě toho jednoho páru je možné zapojit dva páry linek, takže se to ještě celé dvojnásobí. Takhle vypadají ty konektory, takže Ačko známe, Bčko je velké, mikro Bčko je taky docela běžné, tyhle ty mini A, mikro A, mini B jsou dneska v podstatě to je úplně mrtvoly. USB 3 tady přidalo právě ty nové kontakty pro to vysokorychlostní linku, která je teda zpětně kompatibilní. USB 3B konektor má tady nahoře další konektory a to samý mikro B má tady po straně. To znamená, že zásuvka dvojková do toho zapojit jde, ale trojkový kabel nejde zapojit do dvojkové zásuvky. Tak, jdeme na napájení. Napájení. Zařízení může být jako bus powered, to znamená napájené z USB, nebo self powered s vlastním napájením. Hostitel vždycky poskytuje 5 V a 5 jednotek příkonu. Jednotka příkonu je 100 mA pro USB 2, 150 pro USB 3.
A ty zařízení by měly brát nejvíc jednu jednotku, znamená 100 mA nebo 150, před enumerací a potom, co se enumerují a vyčtou ty deskriptory, tak si můžou požádat až o těch 5 jednotek. Pokud je to ale nenapájený hub, který je napájený jenom z té sběrnice, tak ten sám si vezme 5 jednotek a má maximálně 4 porty a do těch 4 portů on rozdělí každému jenom jednu. Takže když do nenapájeného hubu zapojíte žravé zařízení, tak nebude fungovat, protože prostě nepřidělí mu dostatečný díl napájení. Opět realita je úplně jiná, takže USB se masivně zneužívá jako zdroj na všechny možné větráčky, lampičky, ohříváčky, hrnku a podobně. Nebo jsou i takovéhle šílené Y-nové kabely, kde vlastně spojíte dva porty paralelně k tomu, abyste získali větší proud pro napájení třeba externích disků, které se nechtěly roztočit s jedním konektorem, no, což je samozřejmě úplná jako prasárna, ale ku podivu to funguje, používá se to. No a jediné, co to hlídá, je vlastně nějaká protiskratová ochrana, která je naštěstí u většiny počítačů nastavená hodně benevolentně. Problém je, že tohle to není úplně samospásné, takže když vlastně chcete třeba začal s tím problém mít mobilní telefony, které potřebovaly nabíjet trošku víc než 5 V a 500 mA, což je to maximum, které USB poskytuje. No ale zároveň nechtěli to prostě brát si 1,5 A jen tak, protože by se mohlo stát, že vlastně si tím pádem to USB vlastně zareaguje ta nadproudová ochrana a ten port se vypne a bude to mít nepříjemné důsledky. Takže co udělali to? Udělali to, že si začali pomocí těch drátů D plus a D minus na těch nabíječkách, které je nepoužívají standardně, tak si začali prostě signalizovat nějakým odporovým děličem nebo nějak sofistikovaněji, že tahle nabíječka je nabíječka pro iPhone a umí 1 ampér, tahle je pro iPad umí 2,5 ampéru, tahle je pro Samsung umí tolik a samozřejmě všechny tyhle ty protokoly signalizační jsou vzájemně neinteroperabilní, takže když vezmete na nabíječku od iPhoneu, tak s tím nenabijete Samsung, respektive nabije se jenom tím velmi pomalým nabíjením. Takže tomu nakonec udělal přítrž standard USB battery charging, který říká vlastně v té aktuální verzi, že pokud tam je ta signalizace battery charging, což je v zásadě spojení toho D plus a D minus dohromady v tom konektoru zdroje, tak tam je minimálně 1,5 ampéry a klidně si může vzít to zařízení, kolik chce, klidně i víc. Jo, takže, a je to i vymyšlené tak, že vlastně se dá udělat kombinace s USB provozem, že přesto, že to je, že ten port zároveň funguje jako normální USB i s tím datovým provozem. Kdybyste chtěli takovou nabíječku stavit, to znamená nějaký zdroj 5 V a řekli si, USB je dobrý konektor pro to, tak já použiju USB jako výstup 5 V, tak aby vám ta nabíječka právě fungovala s různými zařízení různých výrobců, tak jediné řešení schůdné je to, že si pořídíte nějaký integrovaný obvod, který se jmenuje Charger Emulator, a ten vlastně pověsíte na ty datové piny a on vlastně dělá nějaký fingerprinting a snaží se odhadnout, jaké zařízení bylo do toho portu zapojeno a podle toho mu naemiluje tu správnou nabíječku. Když tam zapojíte iPhone, tak si to řekne, aha, to je iPhone, tak naemiluje Apple nabíječku, když tam zapojíte Samsung, tak si řekne, aha, tohle je Samsung, naemiluje Samsung nabíječku. No, tohle samozřejmě, jak se ty telefony začaly být pokročilejší a mají větší baterie a rychleji, tak vlastně přišly ještě pokročilejší nabíjecí systémy, které dělají ještě větší šílenosti. Nejznámější je Qualcomm Quick Charge, který v podstatě mění napětí toho webusu z 5 V v krocích na 9, 12, 15 až 20 V, což je úplně šílené, takže vlastně spousta předpokladů už neplatí. Verze 3 má takovou zajímavou věc, programovatelný napájecí zdroj, kde vlastně vy si můžete nastavit to výstupní napětí nabíječky po 200 mV, vlastně na libovolné napětí. K čemu to je dobré? No je to dobré k tomu, aby vlastně vy jste z té nabíječky dostali už přesně to napětí, které chcete připojit na baterii a tím pádem vlastně v tom telefonu už nemusel být žádný měnič, který jednak má malou účinnost nebo menší než 100% účinnost a jednak hlavně produkuje teplo a v tom telefonu je nejtěžší vlastně odvádět to teplo. Vy potřebujete, to je limitující faktor rychlosti nabíjení, odvádět teplo z baterie a samozřejmě to se líp dělá, pokud vám tam nemáte žádnou další součástku, která teplo generuje. No a tohle se teda pokusili standardizovat v rámci USB Power Delivery 1.0, kde se to zase udělalo tak, aby to bylo slučitelné s klasickým USB provozem, takže se modulovalo vysokofrekvenčně poměrně přímo na tom drátu webus, ale moc to nefungovalo, takže se to vlastně zavrhlo a těch jako praktických řešení moc není. Tak a jdeme na konektor typu C. Konektor typu C
je poměrně jako velká revoluce, co se toho týče. Je to totiž nový univerzální konektor, který přesně řeší ty stížnosti těch lidí, že vlastně ten konektor se musí otáčet, takže je oboustranný. Řeší stížnosti lidí, že vlastně už dneska nedává smysl rozlišovat stranu A a stranu B, když i ta strana B se může tvářit jako hostitel během toho on the go, takže vlastně je to problém a chtělo by to něco univerzálního. Takže ten konektor je kabely z USB-C mají na obou stranách ten samý konektor, ten konektor je oboustranný, má celkem 24 kontaktů, jsou tam 4 ty super speed linky, místo toho USB 3, kde byly 2, tak tady jsou 4 a je tam pořád jedna linka pro USB 2 a je tam větší průřez těch napájecích kontaktů a podporuje se tam proud až 5 ampér pro napájení. Samotně se standardizovalo to hýbání s tím výbas, takže už tam napětí se může zvětšovat, jako je to součástí standardu. A je tam samostatný konfigurační kanál, kterým se právě detekuje zapojení a orientace toho kabelu. A hlavně podporuje to i spoustu alternativních režimů, které vlastně s USB vůbec nesouvisí, jenom sdílí ten konektor. A ještě ty kabely jsou elektronicky značkované. Tak. Takhle vypadá ten konektor, když se na to podíváme, tak je, protože oboustranný, tak je vlastně středově souměrný do jisté míry, takže vidíte, že třeba napájení a země jsou pod sebou. Vidíte taky, že uprostřed to USB 2.0 rozhraní je taky vlastně středově symetrické, že tady je D+ a tady je D+. To je proto, aby ta pomalá zařízení, kterým stačí USB 2.0, tak zařízení mohly být zapojené jenom pasivně a nemuseli řešit detekci orientace toho kabelu, protože ať se ten kabel zapojí tak nebo tak, tak se vždycky připojí ten správný konec. Pro ty rychlejší už to nejde, protože tyhle ty linky už nejsou propojené. TX2 je něco jiného než TX1, to znamená, ty nejsou propojené do kříže a jsou samostatné. Takže tam je potřeba detekovat tu orientaci toho kabelu. No a jsou tady ještě nějaké další kontakty pro nějaké vedlejší použití. Tohle je zajímavé. Abychom si jako představili, jakým způsobem to funguje, tak vlastně ta detekce toho zapojení vůbec kabelu a hlavně i toho orientace, jestli ho dáte tak nebo tak, tak vlastně probíhá tak, že tam jsou ty dva kontakty CC, jo, tady je to vidět, že jsou takhle, zase jsou středově souměrné kolem toho středu. A vlastně, když ten kabel zapojíte správně, to znamená horní konec nahoru na obou stranách, tak vlastně se propojí v tom kabelu jenom jeden drát CC, nejsou tam dva, kdyby tam byly dva, tak to nefunguje, jo. A vlastně tak, že se propojí tady CC1 s tímhle CC1, což řekne oběma stranám, to, že tady je vlastně odpor směrem nahoru, znamená, že tohle je downstream facing port, to, že tady je odpor směrem dolů, znamená, že tohle je upstream facing port, čili tohle je zařízení, tohle je hostitel. A takhle se propojí a vědí, že mají ten kabel neotočený. Když tady jeden konec toho kabelu otočíme, tak tady ten proud začne téct s tím druhým odporem přes ten CC2, a tím pádem tenhle ten vidí, že já mám tady otočený kabel a musí přehodit v tom konektoru ty linky správně, kdežto tady ta strana vidí, já mám tady kabel správně zapojený, protože mi tady proud teče z toho CC1. Jo, takže takhle poměrně jednoduše a zároveň sofistikovaně je řešeno to detekce orientace. Já jsem to koukám zase, jako nestíhám brutálně, tak já se pokusím to urychlit. Když chceme napájet tím konektorem typu C, tak důležité je, že zase, aby to bylo bezpečné, tak ten konektor, jakákoliv zásuvka typu C je bez napětí, dokud nedetekuje, že se do ní připojilo zařízení, které by to napětí chtělo. Takže když zapojíte dva počítače spolu, tak se nic nestane, nic se nerozbije, nebo dvě nabíječky, prostě všechno bude rozhodně nic neschoří. Nebude to dávat smysl, nebude to fungovat, ale nic neschoří. Navíc USB-C samo o sobě definuje nové hladiny proudu, takže kromě toho výchozího USB, což je těch 500 nebo 900 mA, tak je tam i samostatný režim 5V 1,5 A a 5V 3 A, které se liší velikostí toho odporu RP. No a pak je tam teda USB Power Delivery 2.0, které je úplně vedle, takže každé USB dá 1,5 A, 3 A, ten vlastně v rámci toho standardu USB-C, a Power Delivery nad tím vlastně už normálním linkovým protokolem BMC, Bi-Face Mark Code, tak vlastně je schopné odkomunikovat, že se to napětí V-bus zvýší až na 20 V, až 5 A, takže až 100 W můžete tím USB kabelem jít. Ve verzi 3.0 je tam ten programovatelný zdroj, stejně jako má ten QuickCharge 3.0. A hlavně je možné změnit tok proudu, takže třeba když zapojíte replikátor portu do notebooku, tak byste, nebo monitor do notebooku, tak byste čekali, že notebook je hostitel a monitor je zařízení, ale vy chcete zároveň ten notebook nabíjet z toho monitoru, takže chcete vlastně, aby proud tekl opačným směrem, než který je ten přirozený. No a zároveň se tím Power Delivery přepínají ty alternativní režimy.
Důležitá věc je, že kabely tím pádem jsou komplikovanější, protože by nedávalo smysl vyrábět ty nejlepší kabely a používat je pro všechno. Takže těch kabelů je mnoho druhů. Já si myslím, že základní jsou 4, ale Benson Low, který se tomu věnuje dlouhodobě, tak říká, že už je vlastně 8. Ale když to tak shrneme, tak ten úplně nejběžnější kabel, který prostě, když nebudete dávat pozor, tak takový nejběžnější kabel, tak je ten první. To znamená, je to kabel, který podporuje pouze USB 2.0, nemá tam žádné ty super speed linky a umí jenom 3 ampéry. Každý kabel by měl umět aspoň 3 ampéry. Pak je lepší kabel, který umí 5 ampér, a když umí 5 ampér, tak to musí dát vědět, takže už je elektronicky značkovaný a ten má prostě taky jenom USB 2.0, ale má 5 ampér. A tohle je kabel, který dostanete třeba k nabíječce od Apple, protože prostě nabíječka stejně nekomunikuje datově, takže prostě není potřeba mít tam super speed linky. No a pak jsou ty samé varianty ještě pro ten super speed, kde tam jsou vždycky už ty 4 super speed linky. To znamená, můžete mít super speedový kabel, který má 3 ampéry nebo 5 ampér. No a ještě samozřejmě ten super speed se vyvíjel, takže jsou tam 3 poddruhy. Aktuálně můžete mít 3 jedničkový, nebo 3 dvojkový, a nebo 4kový kabel dneska už. Jo, takže ale v zásadě tohle není tak velký problém, ty poddruhy, s tím se většinou jako záleží, no, obecně to není tak zásadní. Zásadní taky je, že když tam máte kabel, který má na jednom konci Ačko, tak tohle všecko vlastně můžete zahodit a nefunguje to, protože tam může to fungovat jenom to, co fungovalo v tom Ačku nebo Bčku, jo. A taky je důležité, že vlastně ten standard zakazuje používání proprietárních nabíjecích protokolů, které mění VBus. To znamená přesně ten Quick Charge by se tady vůbec neměl vyskytovat na Cčku. Bohužel tohle je absolutně jako v rozporu s tím, jaká je realita. Pasivní redukce, které by měly zásuvku USB typu C, tak jsou zakázány. Přesně tohle to je zakázané. Proč? No protože tím můžete vyrobit nebezpečné zapojení, protože na rozdíl od toho nativního konektoru typu C, v tomhle tom konektoru bude napětí vždycky, takže když propojíte dva počítače, může být problém. Alternativní režim. Tak nejzajímavější je asi DisplayPort. Většina notebooků to má, znamená to, že vlastně DisplayPort, což je připojení displeje, dneska nejběžnější nebo nejoblíbenější, tak vlastně může používat nějaké ty super speed linky z toho USB C konektoru a dokonce může koexistovat s USB, takže třeba když zapojíte normální Full HD monitor, tak on si obsadí dvě ty super speed linky pro ten DisplayPort, obsadí tady ty auxy, ale nechávám tam USB 2.0 a nechávám tam dvě super speed linky pro USB, takže přes jeden kabel můžete tahat vysokorychlostní USB, monitor a ještě USB 2.0 a samozřejmě ještě napájení. Jo, problém je už, když máte 4K monitor, tak ten už většinou obsadí 4 linky DisplayPortem, to znamená, že tam už není prostor na to super speed USB a máte tam jenom USB 2.0. No a poslední věc, Thunderbolt, to je vlastně proprietární rozhraní, které, aby se to nepletlo, tak sdílí ten samý konektor. Takže spousta zásuvek USB typu C je ve skutečnosti Thunderbolt. Mělo by se to poznat, že je vedle nějaký blesk, ale záleží na designerském cítění toho konkrétního počítače. Používá teda vždycky konektory C, neřeší vůbec napájení, napájení se řeší pomocí USB Power Delivery stejně jako v USB, to znamená, tam není žádný rozdíl. Ten protokol umožňuje vlastně sdílet jednu linku, on potom rozhraní vytvoří vlastně jednu jako fyzickou linku a po něj je schopen alokovat dynamicky různé věci. Takže zatímco tady jsme viděli u toho DisplayPortu, že prostě je pevně dané, že tyhle ty linky jsou DisplayPort a tyhle linky jsou USB, tak Thunderbolt tohleto sdílí všechno vlastně, všechny 4 linky jsou všechno. Tím pádem on umožňuje třeba jedním kabelem připojit dva monitory, anebo třeba PCI Express kartu, což je výhoda proti tomu klasickému DisplayPort Alternate Mode, kde vlastně dva monitory můžete připojit jen pomocí daisy chainingu, který je součástí DisplayPortu a to zase potřebujete speciální monitor. Je tam taky autentizace, autorizace, s tím jsou docela problémy, proto jako já vždycky doporučuji lidem, kteří si chtějí kupovat nějaké příslušenství, aby preferovali kupovat si příslušenství typu USB-C a ne DisplayPort, Thunderbolt, protože Thunderbolt, pokud ho skutečně nepotřebují, pokud nechtějí připojit dva monitory nebo dva 4K monitory nebo něco takového, tak prostě vždycky jako je s tím méně problémů, je s klasickým USB, s tím DisplayPort alternativním modem. Dobré je, že každý ten konektor Thunderbolt v sobě
zároveň podporuje klasické SuperSpeed USB a taky ten alternativní DisplayPort mod. To znamená, že USBčkové přítuženství k Thunderboltu bez problémů připojíte. Opačně ne, Thunderboltové přítuženství s USBčkem nebude fungovat vůbec. A důležité taky je, že ten Thunderbolt se vlastně otevřel. To, co bylo původně proprietární, dneska se stalo součástí standardu USB 4, který je sice trochu něco jiného, ale vlastně dělá to samé, to znamená, je to USB, které má povinné konektory C a povinné USB Power Delivery. A na rozdíl od předchozích verzí USB, tady to USB 4 vůbec neřeší nějaké ty low speed a full speed zařízení, ale jenom řeší tunelování toho nejstaršího předchozího USB 3.2, anebo PCI Expressu, anebo DisplayPort. Takže tyhle tři tunely se tunelují uvnitř USB 4, takže v podstatě je to ekvivalent toho, co dělá ten Thunderbolt. Tak. Letem světem jsem došel až na konec své přednášky, takže teďka rychlé shrnutí, co si tak od tohohle toho odnést. Tak první věc je, že není třeba bát se zapojit nabíječku notebooku do mobilu. Přestože nabíječka tvrdí, že dá 20 V a 5 A, tak ve skutečnosti, když ji zapojíte do mobilu, tak mobil si s ní vyjedná jenom takové napětí, jaké potřebuje a bude se pravděpodobně velice spokojeně nabíjet. Bude se nabíjet i rychle. Další věc je, že pokud máte kabel, který začíná konektorem typu A, ale na druhém konci je C a zapojíte ho do notebooku, tak ho tím pravděpodobně nenabijete, protože na rozdíl od mobilů, notebooky respektují to přání těch normotvůrců a prostě nepodporují ty zastaralé nabíjecí protokoly po USB-C. Takže potřebujete USB Power Delivery a USB Power Delivery projde jenom po kabelech, které mají konektor C na obou stranách, protože používá ten konfigurační kanál, který v tom starém USB vůbec není. Spoustu problémů, jak jsem říkal, způsobují kabely, které vlastně vůbec nemají existovat, jo, ať už je to tady ta redukce, kterou tady ukazuju, jo, která tady máte jako USB zásuvku, nebo prostě nějaké ty podivné Y kabely, tady další redukce na micro USB, jo, která má tady má USB-C a tady má micro USB, ta je tak debilně zapojená, že vlastně funguje jenom s jednou orientací toho kabelu, přestože by to stačilo propojit. Důležité je, že spousta lidí se orientuje podle toho, co je napsáno na štítku. Třeba tady mám zdroj, na kterém je napsáno 2,4 ampér. Jo, ale to je absolutně nic neříkající, protože to, že ten zdroj dá 2,4 ampér, je sice hezké, ale pokud tam nebude správně odsignalizováno, že to je zrovna těch iPadích 2,4 ampér nebo těch Samsungích 2,4 ampér, tak ten a Samsung nebo ten iPad se z toho stejně nabíjet nebude tím správným proudem. Jenomže o tom se většinou nedozvíte. A zajímavé je, že jsou čtyři způsoby, jak z USB-C udělat HDMI, a taky to vlastně výrobci nikdy neuvádí, ale naštěstí všichni se tak nějak jako shodli, že používají jediný, a to je ten DisplayPort. U Raspberry, jak jsem říkal, se hodně používá OTG až do té míry, že ty lidi úplně přešli, jako přepnuli si vlastně stavy ve své mysli a říkají aktivaci OTG tomu, když vlastně deaktivují OTG. Znamená, chcete použít USB na Raspberry jako periferii, připojení k jinému počítači, tak tomu říkají lidi od Raspberry aktivace OTG, ale vlastně je to deaktivace OTG, protože to je výchozí stav. No a všechny kabeliny jsou stejné a značení je samozřejmě problém, takže doporučuji používat třeba 14-denní lhůtu spokojenosti a koupit kabel prostě na zkoušku, a když zjistíte, že nefunguje, jak ho vrátit a koupit jiný. To je asi jediná možnost, jak se jak tohleto vyřešit. Tak. Tady mám ještě nějaké odkazy na čtení, takže rozhodně doporučuji člověka jménem Benson Low, který se jako dlouhodobě věnuje, ještě za času Google+, to už nevíme, co je, se věnuje vlastně testování USB-C kabelů a příslušenství a zjišťuje, jako jak ty výrobci to dělají špatně, takže doporučuji tyhle jeho blogy dva číst. Tady jsem čerpal taky z nějaké aplikační poznámky od Microchipu, která je 5 let stará a představuje toho, jak to C-čko funguje. No a pak tady mám svoje dva články, které se tak nějak do USBčku do jisté míry věnují a plánuju už asi 5 let seriál o USB napsat, ale je to takové, až bude čas a ten se ukazuje, že tak nějak moc není. Tak, to je ode mě všechno. Já se omlouvám za drobné přetažení otázky, asi už nestihnu teďka v tuhle chvíli odpovědět, ale když tak podívám se do chatu, jestli jste tam něco psal, já jsem ho bohužel nestihl sledovat během toho, jak jsem mluvil. Takže díky moc a uvidíme se zase někde. Taky děkuji, jen bych chtěl ještě upozornit, že máme teď obědovou pauzu, takže je hodina volno. Jestli chcete, tak můžete i na otázky odpovědět.
Výborně, tak já se teda, já teda nebudu, nebo já jsem to nesledoval, takže jestli máte někdo nějakou otázku, kterou bych mohl odpovědět, tak mi ji prosím napište znovu teďka do chatu dolů, protože já to nebudu nejsem schopen projíždět. Já se pokusím najít tady nějaké otázky. Získání prezentace, jak se tady píše vlevo dole, tak je k dispozici ke stažení na těch stránkách, které jsou tady takhle uprostřed napsané. Případně se dá stáhnout, myslím, tady přímo z OpenAltu a mělo by se dát stáhnout i z webu OpenAltu, protože jsem ji tam nahrál, takže rozhodně. A v té prezentaci jsou klikací odkazy, takže doporučuji stáhnout a proklikat. Michal Konečný tady měl otázku, 11.13, trochu mimo USB, ale umožňují zapojení zachodu i moderní konektory k monitorům, HDMI, DisplayPort, VGA, DVI. Ano, samozřejmě. Jo. Všechny konektory, které vlastně vznikly po USB, tak to umožní taky. Jo, tohle se spíše týkalo toho, co bylo předtím, protože USB mimochodem vzniklo to první v roce 94, jo, takže a reálně se začalo používat kolem roku 2000, řekněme, jo. Takže ty modernější konektory specializované taky. Je nějaký vliv na baterii telefonu, pokud nabíjení odpojím z telefonu nebo vytáhnu adaptér z elektriky? Vliv na baterii telefonu není rozhodně žádný. Nebo teda takhle, všechny telefony dneska mají nějaké litiové baterie, to znamená, že mají nějakou nabíjecí elektroniku v sobě a ta nabíjecí elektronika by měla hlídat to, aby se prostě ta baterie nepřebíjela, aby měla prostě správné parametry nabíjení, už protože při litiové baterii se může stát jednoduše, že ta baterie exploduje. To znamená, že nechat telefon na nabíječce je podle mě v pořádku, jo. Samozřejmě nedám ruku za ohně za všechny výrobce telefonů. Není to úplně jako z hlediska toho USB s tím není žádný problém a já teda osobně preferuju vytahování věcí z zásuvky. Ano, a taky vlastně věc, kterou jsem vám neřekl a chtěl jsem ji vám říct, ale pak nějak na to nebyl čas. Někdy se lidi ptají, jako jestli je dobrý nápad, třeba když si staví nový dům, si koupit zásuvky elektrické, které mají na sobě USB. Nebo se ptají, jestli je dobré koupit si třeba prodlužku, takový ten PES, s USB porty na sobě. No, tak vzhledem k tomu, co jsem tady měl na tom slajdu o tom, jak si ty výrobci vlastně navzájem ty signalizace nekompatibilní, jo, vzájemně neinteroperabilní, jo, každý si dělá svoje, tak vlastně bych od toho odrazoval. Za prvé, mít doma elektroinstalační zásuvky z USB znamená mít trvalou spotřebu, byť ta spotřeba je menší než 1 W, je to třeba třetina W. Pokud těch zásuvek budete mít 10, zaplatíte za rok třeba 30 korun. To jako se zdá, že to není nic, ale pořád si myslím, že jako platit zbytečně je, nedává smysl. Za druhé, čas od času je bouřka a čas od času je přepětí a pokud tu nabíječku máte zbytečně strčenou v zásuvce, když tam nemusí být, tak máte taky zbytečný jako riziko, že schoří. No a třetí bod k tomuhle tomu, proč si myslím, že to není dobrý nápad, je přesně ten, že každý nový telefon si přinese nový vylepšený nabíjecí protokol, se kterým ta nabíječka, která bude v té zdi několik let, nebude kompatibilní, takže bude nabíjet jenom na nějaké té pomalé rychlosti, což je něco, co prostě stejně vám nebude vyhovovat, takže si stejně budete zapojovat tu moderní správnou nabíječku. Jo. Trošku jako lepší, řekněme, rezervovanější postup bych měl s nabíječkou typu C, protože pokud skutečně máte nabíječku s konektorem typu C a máte zařízení, která žerou do 60 W, což je těch 20 V 3 A, tak taková nabíječka jako v podstatě je dneska univerzální, což je taky jako skvělá věc, co se povedla v tom USB, že prostě dneska nabíječkou od Dellu nabijete Apple, nabíječkou od HPčka nabijete Dell a podobně, jo, což dřív prostě nebývalo, tohle si myslím, že jako velikánský pokrok. Hlídal bych si pod vybití naopak, když zařízení odloženo hluboko ve skříni. Je to tak, skladování u těch litiových baterií se doporučuje skladovat je s nějakýma 70% náboje. To znamená, že ani úplně nabité, ani úplně vybité, jo? Něco mezi, ale je pravda, že hluboké vybití jim vadí mnohem víc, než to plné nabití. Co byste prosím doporučil pro časově přesnou komunikaci s PC, když ne USB? No,
v podstatě si nemyslím, že by PCčko, pokud se budeme bavit o stolních počítačích, nějaké rozhraní takové mělo. Doporučil bych použít pro ty časové věci nějaký velice jednoduchý kontroler typu Arduino, jo? Nějaký takový ten 8-bit, kde prostě není žádný operační systém. Samozřejmě záleží, co potřebujete dělat, jo? Pokud potřebujete real-time OS, pokud potřebujete nějaké pokročilé věci. Ale dobrá věc je, pokud chcete něco přesně časovaného, tak prostě třeba použít Arduino, připojit ho přes USB, jo, ale prostě tu real-timeovou věc obsluhovat v tom firmwareu toho Arduina pomocí těch GPIO pinů, kde skutečně můžete vyvolat přerušení v momentě, kdy ten pin prostě se za ní zatahá, tak se vyvolá přerušení a v tu chvíli ten procesor přestane všechno dělat a začne obsluhovat, takže ta latence je deterministická, jo. A vy tam můžete vlastně udělat to, co vám jde, a ty data nějakým způsobem předkousat a pak je potom USB poslat do počítače, až bude čas, protože vlastně vy nepotřebujete většinou to okamžitě reagovat vlastně na té straně toho počítače, to ani nemůžete s normálním operačním systémem, taky nemáte garantováno, že ten proces vlastně dostane právo počítat, jo, ale máte možnost to předpracovat takhle, takže asi tímhle tím způsobem prostě použít nějaký opravdu jednoduchý procesor, kde můžete přímo vyvolat přerušení pomocí GPIO. Tak, žádný dotaz už nevidím, tak já vám moc děkuju a budu se s vámi, přeji vám dobrou chuť k obědu a budu se s vámi těšit zase někdy příště.